a přejdeme na zem. Pěkně se srovnáme. A ukláníme. A díváme se za paží. Necháme ji napnutou. Pěkně se odrazíme. A vyměníme. A teď? A do dálky. A pozor, změna. Nahoru nohy. A posadíme. A srovnáme se. Propneme špičky a zrychlíme. A stačí, zbalíme do klubíčka a vytáhneme. Až do kliku. Zadní nohu propneme. Nezvedáme ji moc vysoko, hlavně do dálky. Posilujeme i zádové svaly. Přidáme ruku. A správně dýcháme. Vyjde. Nádech. A výjde. Vydržíme. Do dálky. A stačí. Zopakujeme úklony. Už to jde snadněji, když jsme rozcvičení. A na druhou stranu. A stačí. Výborně. Takže jeden z kruh jsme zvládli a teď si uděláme oba. Máš, ukaž nám. Ano. A na druhou. Cvičíme také v rychlejším tempu. A srovnám kruh a zastav. A zase se zhoupnem. Podřep. Mějte příjemný pocit z dokončení pohybu, který vyplyne úplně sám. A naposledy. A začneme ramenem. Druhé. Kroužíme pěkně dozadu. A celá paže. Co největší kruhy a výměna. A přidáme výpon. Podíváme se za rukou. A navíc dva kroky. Teď. A dozadu. Nahoru. Vytáhni se z pasu. A výskok. Uvolníme se.
A přidáme paže. Vesele. A zastavíme. A velké kruhy pažemi. A zadní nohu necháme propnutou. A s výskokem. Rovná záda. A zůstane v pleku. Začneme s posilováním. Tady posílíme dokonce paže, záda a ještě šikmé břišní svaly. Stačí. Tento cvik je zase dobrý na štíhlý pas. Tak si ho zapamatujte. A stačí a na druhou stranu. Nádech, výdech. Hezký hluboká. Stačí a připravíme na další cvik. Vtáhni bříško a zadek. A zase výdech a nádech. Po letě a vyrovnej. A v tempu. Raz, dva. Hlavu nemusíme zaklánět, ale důrazně stáhneme hýždě. Teď. Koleno hezky vysoko. A naposledy stačí. A teď si ukážeme sérii protahovacích cvičení. Protahujeme svaly paží. Vytáhneme se z pasu co nejvíce nahoru. A teď lokty tlačíme vzad. A uvolníme. A ještě jednou. Nezapomeňte zatáhnout břicho. A lokty co nejvíce dozadu. A necháme působit váhu těla. Spojíme v ruce za tělem. A lopatky tlačíme k sobě. Předklon. A teď vytáhneme co nejvíce do dálky a pomůžeme si druhou rukou. Od pasu vzhůru co nejdále. A teď necháme působit váhu těla. Ještě jednou. Protáhneme dolní končetiny.
Napněte obě nohy. A teď uvolněte od pasu dolů. Boky tlačíme co nejníže. Hlavu pěkně nahoru. Teď už jsme kousek níž, když jsme rozcvičení. Chodidla držte rovnoběžně. Povolte hlavu. Cvičení si můžete zacvičit i mezi prací a po ránu. Když jsme se tak krásně protáhli, tak si trochu zatancujeme. Pozor, můžeme teď. Krásně dopneme nohu a paže široce vedeme. A teď rychle. Tam vždycky taková tečka v tom pohybu. Dokonči. Noha nemusí být příliš vysoko. Přednožení už nám jde, takže zanožím. A můžeme přidat i pohyb boku. A zase rychleji. Pozor, nezapomínejte dopínat vzadu koleno. A teď unožit. Ano, ještě dál dosáhnu za paží. Unožení je vysoko. A měkce. A s otočkou. A teď všecko dohromady. A teď za nož. Unož. A otočka. A celé znova. Teď už to jde určitě všem. Kteří s námi vydrželi cvičit až do dnešního dne a doufáme, že vydrží i dále. Procvičíme si pořádně paže. A změna. Otlač. A tvrdě pěst. V pažích je síla. Stýč dlaň. Změna. Jako když boxujeme a můžeme přetáčet i trup. A vzhůru. A ještě jinak. Otlač a dotáhni. Tvrdě pěstí. Hlava doprovodí pohyb. Napětí, rovná záda, naposledy, ach, uvolníme,
lehčeji a s poskokem. A jinak. A výborně s nohou. Rozevřít a pěst. Sešlápni patu až na zem. V každém pohybu je tečka. A s poskokem. Paže pevně, abychom stačili rychlý pohyb. A jinak. Uvolníme. A celé znova. Teď už to umíme. A otlač pěst. Nezapomínejte slovo. Box a důru. Přetoč trup. A docvičíme a přejdeme na zem. Narovnáme záda a přetáčíme trup co nejvíce. Pomůžeme si rukou a stačí. Propni nohu a dopředu. Propni a na špičku. Podívej se za nohou a změna. Posílíme břišní svaly, jak přímé, tak šikmé. Do dálky. A na druhou stranu. Nejdřív nohy. Špička. Dobře. Snažte se pořád držet trup rovně. A budeme posilovat břicho do dálky. A ještě. A předepřeme se na druhou stranu. A zkombinujeme oba cviky. Noha. A zvedni. Zvýšíme rozsah pohybu. A vyměníme naposled. Přetáčíme trup. Stačí, přejdeme do dřepu. Napneme nohy a pomaličku zvedáme. Obratel po obratli. A vydýcháme se. A pozor, zase tady máme taneční prvky. A vytáčím chodidlo. A druhá. Paty hezky u sebe. A teď obě. Musíme nadlehčit špičky ze země. A s poskokem. Hodně přetáčíme bocí. A bude změna. A stůj. Teď si budeme vymýšlet, každý co chce. Můžete přidat i nohy. Co nás napadne?
výborně. A poskoky. Nohy nejsou uvolněné, ale dopínáme hezky až do špičky. Ale poskoky jsou lehké. A teď stranou. Vidím, že máte ještě dost sil. Přidáme hlavu. To určitě, že s námi pravidelně cvičíte. Na jedné. A si skok na obě. Pohyb paže vedem krásně z hrudníku. A na místě. A s poskokem. A teď si všechno zkusíme dohromady. Dopředu. Stranou. I s hlavou. A na jedné. Přesko. Na místě. A poskok. A teď už všichni. A připravíme se k dalšímu cvičení. Úklon a uvolni. Tahem a povol. Nadechni a vydechni. A ještě dál a až na zem. A zůstaň v předklonu. A správně dýchej. Nádech, výdech. A zase napětí, uvolnění. Naposled a teď obratel po obratný kulatě. Střím, naposled hlava a pozor. Napětí, uvolnění. Nadechni, vydechni. Zpevni celé tělo a do předklonu a stáhni lopatky a pohon. Zpevni a uvolni. Ještě jednou pomalu. A teď v tempu. Posilujeme zádové svaly. A stačí. A zase obratel po obratli. Masáž páteře, ano. Vyrovnáme. Stačí. Naučili jsme se střídání napětí a uvolnění a také správnému dýchání. Teď si zacvičíme na zemi cviky, které je třeba cvičit při vadném držení těla, anebo jsou také prevencí. Nejdůležitější je správné dýchání. Při výdechu stáhneme břicho a hýždě a přitiskneme bedra k podložce. Při nádechu uvolníme svaly a rozšíříme hrudník. Výdech a nádech a výdech. A teď, když jsme toto zvládli, tak si přidáme ještě nohu. A začneme s výdechem. Výdech a nádech a přitlač bedra a rozšíř hrudník. Zhluboka dýchej. Je to dobrý cvik i při bolestech zádech. A teď nohu napni v koleni. A je důležité, aby ten pohyb vycházel z pánve a nikoli z nohy. Takže výdech a nádech. Stačí chodidla i kolena k sobě, upažíme a přetáčím nohy na jednu a hlavu na druhou.
a teď zas bedra přitlačím k zemi. A bude to nádech a výdech. A na druhou stranu. Tady je důležité, aby cvičení se provádělo zvolna a důsledně. Nezvedáme ramena ze země. Naposledy. A přetočíme se na břicho. Upažíme. A nahoru ze země paže. Nadechni a vydechni. Tady stáhneme lopatky. Ano, pozor, nebudem zvedat krk. A ta cvičenka to dělá správně, protože má správně ruce jenom k upažení. A teď se připravíme na plavecký styl prsa. Dopředu a zaber. Vydechni a nadechni. Výdech, nádech. Ano, správně dýchám. Nezvedáme hlavu, pozor, Mášo. Čelo je pořád na zemi. A docvičíme. Správně. Vystřídáme napětí a uvolnění. Nejdříve si ukážeme cvik provedený silou, při kterém zpevníme celé tělo. A teď uvolníme protřepání jednu paži a druhou. A nohu. A druhou. Tedy jsme si nacvičili jednotlivé prvky, tak je spojíme dohromady a ještě k tomu přidáme poskoky. Připravit teď. Uvolním. Zpevním. Kdo máte doma málo místa, tak klidně cvičte na místě. Ale my si to zkusíme z místa. Úplně uvolni. Naposledy. A bude to opačně. Nejdřív uvolni. A zpevni. Ty první dvě skladby jsme si dost odpočinuli. Tak teď musíme si dát trochu do těla. Ještě dvakrát. A teď výdych. Pojďte zacvičit opravdu všichni. Předcvičuje Bohunka. Podřep, lokty zatlačím vzad a dopni kolena. Důrazně. Nahoru. Stojíme rovně. A pozor, zrychlit. Nahoru. Nahoru.